IT pro lidi. Technologický podcast společnosti KPCS.cz s Lukášem Radilem. Ahoj, dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu podcastu IT pro lidi. Jak vidíte, jsme tady opět v osvědčené silné sestavě. Já jsem rád, že pozvání přijali kluci, kteří se v KPCS zaměřují na různé způsoby implementace umělé inteligence do produktů, které souvisejí s umělou inteligencí. Mám tady sebou Mariana Henček v oblasti M365, Davida Alimová za přátelství s vývojáři a návaznost mezi operativou a vývojovou sekcí, a je tady Honza Bartoš za implementaci umělé inteligence v rámci AI Cognitive Services. Čau kuci. Ahoj, dobrý den. Tak, to můžeme říkat, ale Vojta to v pohodě vystřihne, nevadí. Pojďme se do toho pustit. Dneska se tady setkáváme cca čtvrt roku po vlastně předchozím dílu, který byl hodně přehledový. Říkali jsme si o tom, co která technologie dělá, k čemu je dobrá, k čemu není dobrá, jakým způsobem vlastně nahlížet na to, které části toho Microsoftního portfolia používat v jakých případech. Dneska jsme o 3 měsíce moudřejší a chytřejší. Máme za sebou už jako uživatelé docela dlouhou zkušenost s Copilotem pro M365. Máme zkušenosti vlastně i s dalšíma produktama z té rodiny, plus skrze partnerství s Microsoftem tak doručujeme workshopy. Máme za sebou nějaké implementace u zákazníků, takže já bych diskuzi otevřel tím, jak to vlastně vidíte, jo, po těch 3 měsících? Naplňují se ty očekávání, nějakým způsobem se korigujou? Je to pořád tak, že AI je velká změna paradigmatu a velký milník, který změní naše životy? Teď kdo začne? Já možná s tou M365, já jsem totiž nadšený, protože v lednu se stala taková jako velmi důležitá věc. Microsoft uvolnil Copilota pro M365 de facto už pro každého, takže se to dá koupit už od jedné licence, dokonce i v CSP programu, což byl takový jako přelomový bod. A chystá se co nejdříve, čili někdy v dubnu, čeština. Jo, čili čeština, plná podpora češtiny v M365 Copilotu, což je fakt jako bezva krok a rychlý krok. Jsem opravdu překvapený, jak to jede rychle. Jo, jakým způsobem Microsoft rychle reaguje na poptávku na trhu. A těším se, až budu moct používat M365 Copilota plně v češtině. Momentálně tam sice nějaká experimentální podpora češtiny je v některých produktech, jako Teamsy a Word, ale až to bude opravdu jako v plný palbě, v plný češtině, ve všech těch produktech přes M365, tak to bude opravdu skvělá věc. A možná kdybychom říct jako pár příkladů, takový ty topíky toho, co jsou nejlepší věci na tom mít Copilot k dispozici a moc to používat. Kdybych mluvil za sebe a měl vyjmenovat jako úplně ty nejlepší top use casey, které aspoň já teda používám a vidím, že i ostatní ve firmě a zákazníci, tak za mě top číslo 1 generování prezentací z existujících Wordových dokumentů. První věc, potom generování samotného Wordového dokumentu, druhá věc, a třetí taková top věc, inteligentní shrnutí schůzky v Teamsech, případně dotazování se do té schůzky po jejím skončení, čili vytáhnout si informace, co se na té schůzce dělo, jaká byla nálada, jaký úkoly jsem dostal, jaký jsou další akční kroky a tak dále. Tak jo, díky. Posunu otázku na Davida. Dobrá. Tak s GitHub Copilotem musím říct, pro mě to bylo, jako když děcko se začíná učit chodit a pak začne běhat. Jo? Že to doplňování ze začátku v tom Visual Studio Code bylo prostě, ještě řeknu, po slovech. A dneska jsme prostě po odstavcích. Jo? Takže jako
přínos je velký. A i třeba statistiky GitHubu ukazují, že nejenom ty vývojáři, jo, teďka ten Copilot, já primárně nejsem vývojář a používám to na generování třeba templateu pro infrastructure as a code. Jo. Takže i tam jsou ty benefity a v průměru jsou prostě o 55% efektivnější ty lidi. A ten nárůst se dostal tak, že dneska z top 500 organizací na světě, jich 1/3 už ten Copilot používá. Jo, takže není to, že jsme na ty Gaussovy křivce někde na začátku nebo na konci, ale už jsme prostě v té mase. Jo, takže ten přínos je velký. Neprogramuju každý den. No je to taky, že vývojáři nebudou mít co žrát teda za chvíli. Hele, no ty jo, ne, budou mít co žrát, budou. A naopak, možná lidi v QA ne. Jo, třeba tam ten benefit je velikánský, protože vývojář, který něco programuje, tak ten Copilot už dokáže, označí si třeba celý odstavec nebo nějakou funkci a řekne, vygeneruj mi k tomu unit testy. A on je tam bouchne a v okamžiku, kdy si třeba dělá sám nějakou kontrolu, nebo někdo mu dělá kontrolu, nebo tam je, prostě si řekne, než uděláš commit, musíš si to zkontrolovat, tak dostane ten feedback hnedka. Jo, nemusí čekat na další zprocesování oddělením. A když už tam má nějakou chybu, tak se opraví v tu dobu, kdy ten developer na to má ten fokus, nebo ten člověk, co to píše, a je to nejlevnější, než když se to nasadí do produkčního prostředí a pak to složitě lidi ze supportu musí hledat, dostat se do toho R&D. Jo. Takže tady ten benefit je jasný. A co mě se na tom nejvíc líbí, je to, že v tom Visual Studio kódu, který prostě používáme na to, aby jsme vytvářeli soubory pro tu infrastructure as a code nebo pro tu dynamiku, tak mi to tam napoví. V okamžiku, kdy začínám psát Pythonový skript, tak mi to napovídá Pythonové věci. Když začínám psát ARMovou template, tak mi to napovídá ARMové věci. V tom prostředí, v kterém píšu, a ve finále v tom daném prostředí si třeba i ten skript spustím a otestuju. Že já dřív to bylo tak, že jsem šel do prohlížeče, v prohlížeči jsem si něco našel, pak jsem musel si to skopírovat to, dát si to do toho, otestovat a jít ještě do nějakého prostředí a tam si to otestovat. Jo? Takže teď mám jednu platformu, v které mi to pomáhá, jsem efektivnější, sfokusovaný na to, co dělám a v finále jako asi nikoho moc nebaví psát testy, nikoho moc nebaví psát dokumentaci a on už to tam prostě zdokumentuje. Jo? Takže to je další benefit, že z těch kluků vychází už lepší standardizované věci. A když říkal, vývojáři nebudou mít co žrát, tak to není, protože vlastně ty seniorní lidi budou dělat třeba ty review a budou motivovat, koučovat ty mladší lidi, ty se budou učit rychleji, takže ty firmy budou schopný třeba pak ty peníze investovat někam jinam. Takže za mě přínosy jako za ty pár měsíců super. Nechci v rámci úvodu jít ještě úplně do hloubky, ale stejně do toho malinko jako rypnu. Jak je to s důvěryhodností toho, co vlastně ten compiler tako napovídá? No, protože obecně při práci, jako při generování textu nebo odpovědí, tak jedna z velkých otázek je, že, nebo jedna z výzev, kterým jako v tomhle čelíme, je, že mě sice jako něco dobře znějícího vygeneruje, ale ne vždycky je to pravda, nebo ne vždycky to sedí do kontextu toho, co potřebuji připravit. Ten Copilot se ti kouká do tvýho repa. Jo? Takže v okamžiku, kdy jsi třeba developer, který píše Java, tak ti ten kontext zná a už ti napovídá ty Javové věci. A dneska jsem to zrovna ukazoval na našem webináři, že prostě jednoduše píšeš PowerShellový skript, tak už ti to tam bouchá PowerShellové věci. Vytvoří se vedle soubor, který se jmenuje Python a už ti to tam hází ty Pythonové věci. Takže ten kontext zná, když použiješ jiný nástroje s touhletou umělou inteligenci, tak oni ten kontext neznají. A na druhou stránku nevidí do tvýho tenantu, neznají ty tvoje data, ty tvoje repozitáře. Takže tady to je ten benefit, že ty data zůstávají tam, kde mají zůstat, nalezou ven, nic se na nich neučí, ale ty dostáváš ten adekvátní content. A kontext taky hlavně, jako, jo. Takže to je prostě super. Tak jo, díky. Co ty, Honzo? Tohle možná ještě jako doplním. Já si myslím, že
těch programátorů opravdu jako do budoucna bude potřeba jako výrazně míň a tak, jak jsme byli zvyklí, že před lety jsme rekvalifikovali horníky na programátory, tak myslím, že ten trend vlastně jako velmi rychle opadnul a je to znát už na tom trhu, že se to proměňuje a je to rychlý a je to zapříčený tím rychlým vývojem těch nástrojů, který prostě výrazně urychlují tu práci těm vývojářům a i kdyby to prostě bylo o 20%, což si myslím, že dneska může být výrazně víc, tak potom jako najednou nebude vlastně jako o 20% větší poptávka, jenom protože ty kapacity k dispozici jsou, takže určitě je potřeba se připravit na změnu a za mě, když se vrátím, Lukáši, k tvojí původní otázce, tak rozhodně je to pořád jako změna paradigmatu, je to velká věc, na kterou je potřeba se dívat s nějakým jako nadhledem a zjišťovat, co ten můj segment vlastně jako, jak se změní v horizontu let. Jako není to o tom, jak někde po vydání GPT 3,5 se říkalo, že prostě v řádu měsíců ty změny prostě budou. Je to pomalejší nejvíc kvůli lidem, kteří jsou rezistentní na ty změny, ale ty dlouhodobé změny není radno podceňovat, protože oni přijdou a pokud se neadaptuje ta firma, tak ta její konkurence ano a pak by to mohlo jako pro nás nebo pro ty firmy znamenat problém. Takže já jsem rád, že u nás to bereme jako vážně, máme to na denním to náš denní chleba a ty změny jako implementujeme a je potřeba vždycky hledat nějaké jako užitečné využití těch novinek, které se objevují a ne za každou cenu to vlastně jako nasazovat plošně na všechno. Teďka jsme zrevidovali naši strategii k tomu, abychom nechali generovat třeba jako UPenka umělou inteligenci, respektive nějaký jako velký jazykový model. A místo toho jsme přišli s tím, že jsme si nechali vygenerovat vlastně jako ten algoritmus někde v té Azure Function Appě, který to generuje vlastně jako spolehlivěji a predikovatelněji, ale pořád zatím vlastně jako byla ta umělá inteligence a je to vždycky o té změně toho, jak se k tomu postavit a ne všechno se dá naroubovat na ty velké jazykové modely, ale dá se vždycky jako najít nějaké využití, kterým nějaká novinka, služba, kterou si můžete ušetřit práci. Já tady ještě zareaguju na ty horníky, takový malý vtípek. Možná znáte takový legendární film Marečku, podejte mi pero a pana profesora Hrbolka i skladník ve šroubárně. Tak tady by se už možná to dalo parafrázovat, že i skladník ve šroubárně se může naučit programovat pomocí Copilota pro GitHub. Jo, a možná i mnohé další věci. Jo, tak to je taková vsuvka. Jo, díky. Mě ještě zaujalo to, jestli říkal, že vlastně to brzdí lidi, jo? Že možná ten potenciál té technologie je bržděný tím, že nejsme schopní dostatečně vysvětlit ten přínos nebo pomoc adopcí nebo nějakým způsobem. Co je vlastně myšlení tím, že to brzdí lidi? Jako kazí nám to zase ten uživatel? Vždycky je to o lidech. Jako a dlouho ještě to o nikom jiném nebude. Jde o to, že lidi jsou zvyklí na ty své vyšlapané cestičky a na to, jak jim to fungovalo dlouhé roky zpátky a teďka najednou po nich chceš, aby uvažovali v jiném kontextu a ne vždycky se to daří. Jako ne všichni jsou takový ty častní osvoboditelé, jako asi my tady. A je potřeba je prostě k tomu víc motivovat, vysvětlovat a pak se to daří, ale to je zase ta Gaussova křivka, o které mluvil David a postupně se to jako přelévá do té masy a nedá se to úplně ignorovat, protože ve chvíli, kdy my ty novinky a možnosti umělé inteligence nebudeme používat, tak pravděpodobně nás jako brzy nahradí někdo, kdo to dělat bude.
Ještě mi tam pak zazvonila jedna věc a to je nějaký posun od GPT 3,5, 4. Víme něco o 5, kdy bude, jaká bude, že to, co se zatím tak jako prosakuje za informace, tak je vlastně v tom, že ten posun, jestli posun mezi 3 nebo 3,5 a 4 byl jako obrovský, znatelný a lidem z toho spadla brada, tak mezi 4 a 5 je to minimálně stejný. Vyhlížím to každým týdnem znovu a hledám nějaké jako novinky a jestli někde něco jako neprosakuje. Zatím těch informací vlastně jako moc není, natož nějak konkrétních. Osobně si myslím, že teď se OpenAI soustředilo dlouhé měsíce na to, aby dotáhlo k zdárnému konci tu Soru, což je ten model pro generování těch videí, což je za mě jako velký wow moment zase téhleté jako AI historie a myslím si, že GPT-5 bude následovat, ale je to nějaká možná moje víc přání než odhad a myslím si, že ale každopádně nějaká aktualizace dorazí, protože ta data, která jsou teď k dispozici v té GPT-4 Turbo, tak jsou už vlastně někdy z června loňského roku a Sam Altman, když tu aktuální verzi představoval, sliboval, že už nikdy jako nedojde k tomu, že ta data v tom jazykovém modelu budou tak dlouho zastaraná proti tomu aktuálnímu datu. Takže určitě aktualizace přijde, je otázka, jestli to bude 5 nebo nějaká 4,5, uvidíme. Tak jo, pojďme se teda teď posunout kousek dál a podívat se na ty jednotlivé use casey. Tu se tady Marián nakousnul v tom, co je nejlepší. Jak byl rád, kdybychom mohli trochu detailněji popsat to, k čemu v tom případě teda M365 nebo Copilot pro M365 je nejlepší používat a jak to vlastně vypadá, aby pro člověka, který s tím nemá zkušenost, si dokázal vlastně co nejlíp představit, jako kde ta úspora času je a jak konkrétně vypadá. A když to vezmu třeba jako na svém příkladě, tak pro mě, byť čeština není podporovaná, tak ten Copilot tomu českému kontextu rozumí a byť mi ten odpověď teď vrací v angličtině a taky se těším na to, že bude podporovaná čeština, tak evidentně je toho schopnej. A jako za mě třeba to pík je, že se připojím do meetingu, který už 20 minut, půl hodiny běží a Copilota se zeptám, co se stalo, jestli jsem byl zmiňovaný a mi to fakt ta odpověď dá tak, jak to bylo a já jsem velmi rychle se vlastně schopný zorientovat, nemusím vyrušit ostatní od toho, aby mi rekapitulovali něco, co se stalo a můžu se jako rovnou zapojit. Jo, tohle je geniální case, to máš pravdu, to taky velmi rád používám. S tou podporou češtiny je to teď tak, že některé produkty zkrátka mají, jako třeba Teamsy a Word. A Word v tom hlavním okně, v tom bočním chatovacím okně, tam zatím pouze v angličtině. Nicméně od dubna by se to mělo změnit, pokud se teda něco nezpozdí, samozřejmě je možný. A za mě šetří to čas, šetří to spoustu času, hlavně při generování nějakého textu, kdy člověk to zrovna nemyslí, třeba v pondělí ráno typicky potřebuji dopsat jeden odstavec do nějakého dokumentu a fakt si za boha nemůžu vzpomenout, co bych tam měl napsat, tak si nechám poradit. Neříkám, že ten text celý použiju, vezmu si z něho třeba pár vět, ještě je přepíšu, ale takový ty jako náměty do toho textu, nebo takový ty hinty, no, krásný český slovíčko, tak to je ideální věc. A potom, jak už jsem tady zmiňoval, takový ten hezký use case s generováním PowerPointí prezentace, další jako tip na ušetření práce. Jo. Všichni asi víme, jak dlouho trvá připravit si prezentaci. Většinou na to nemáme moc čas, blíží se termín, někdy půl hodiny předtím začnete dávat dohromady slajdy a zjistíte, že to nestíháte.
tady si můžete zase pomoct. Jo? Můžete si pomoct a rychle si nechat vygenerovat aspoň draft té prezentace. Určitě asi nepoužijete na první dobrou, ale určitě aspoň tak 50% času ušetříte jenom tím, že vám to nasází text a ty nadpisy a doplní nějaké obrázky do té PowerPointové prezentace. Jo. Takže za mě tohle je ideální. Potom samozřejmě jsou tam use casey třeba v Outlooku, který teda bohužel zatím teda funguje pouze v angličtině, ale takový ty use casey, vracím se z dovolený po 14 dnech, mám plný mailbox, mám spoustu nějakých vyzdílených dokumentů, už ani nevím, s kým jsem komunikovat před dovolenou, mám úplně prostě vyčištěnou hlavu, že po té dovolené a potřebuji nakopnout. A tady zase jako přijde na řadu Copilot, zeptám se ho, co se dělo za posledních 14 dní, shrň mi ty priority, kdo se mnou jak sdílel dokumenty, jaký e-maily jsou důležitý, případně rovnou v Outlooku, ať mi navrhne i odpověď na některé e-maily. Samozřejmě asi chápete, nejde to poslat hned, je potřeba si to přečíst, ale takový ty obecné odpovědi potřebuji třeba poděkovat svému týmu za dobrou práci, kterou odvedli během té mý dovolený. Nevím sice přesně, co jako tam psali, ale přibližně tuším a mám tam teďka další jiný priority a potřebuji rychle zkrátka na tohle odpovědět, tak zase šetření času, efektivita, náměty. Jo, ještě dobrý case, to sám používám, ač jako si myslím, že v angličtině jsem na tom docela dobře, tak občas se člověku stává, že to chce mít bez chyby. Jo, třeba komunikujete s americkými zákazníky a nechcete, aby poznali, že nejste úplně rodilej mluvčí a v určitých niancích, určitých slovních spojení je to poznat, jo, že to by třeba rodilý Američan nikdy neřekl. A ten Copilot v Outlooku má v sobě kouče, takového vašeho osobního trenéra, který vám projede tu vaši odpověď a navrhne lepší rétoriku, lepší dikci, lepší zkrátka jakoby navržení té odpovědi, ať už, aby to bylo víc jako formálnější nebo profesionálnější, lepší tón to zvolí, nebo zase chci být třeba víc kamarádský s tím zákazníkem, tak mi to celý přepíše tu větu nebo celý odstavec do toho kamarádského tónu. A tohle je za mě taky jako úplně geniální věc, protože mám jistotu, že to bude fakt správně v té angličtině. Bude to navíc třeba ještě i psáno tak, jak potřebuji, že to je profesionálně, formálně, nebo je to kamarádská řeč a můžu to de facto rovnou odeslat. Jo, tohle za mě je top use case. Já se přiznám, že to používám podobně právě na tu korekci angličtiny. Ve chvíli, kdy potřebujeme připravovat třeba nabídku pro zákazníka, který je ze Spojených států, tak je dobrý vždycky tam dát ten kontext toho, popsat pro koho a jakým účelem ten text vlastně jako generuješ a ty výstupy se podle toho jako přizpůsobují. A pak můžete mít jinou nabídku na stejnou věc pro zákazníka z východního, západního pobřeží nebo ze Spojeného království. A určitě jako to i podvědomě ten zákazník jako ocení. Takže za mě tohle jako velká pomoc a s generováním textu. Za mě, co říkám, tak z toho paperworku už by se měl jako nestávat strašák pro ty lidi, protože generovat dneska ty texty, tak už není žádný velký problém a je potřeba vždycky jenom se naučit a zvyknout na to, jak pracovat s těmi nástroji a jak dostat ty vhodné výstupy, místo toho, abych psal celé odstavce a pak si je nechával revidovat, tak já to dělám obráceně, vždycky píšu ten kontext, říkám, co chci udělat, vymyslím třeba v součinnosti s tím Copilotem tu strukturu a pak ji postupně vyplňuju. Za mě ještě jedna důležitá věc, to jsou adopce. Já jsem se dřív tomu jako vyhýbal, ale teď v tuhle chvíli si myslím, že bude jako nutný i trošičku jako zaučit, zaškolit uživatele, jak správně používat Copilota, protože je to úplně odlišná věc, než někde vyhledávání v nějakém webovém prohlížeči, v nějakém vyhledávači. Schválně jsem se vyhnul slovíčku Google. To určitě všichni Microsoftu ocení. A teď právě přichází na řadu taková ta věc, která se v angličtině říká art of prompting nebo prompt engineering, naučit se psát správně prompty. Já jsem vzal vodu z mlýna. Já jsem ti vzal vodu z mlýna, tak to se omlouvám, to se omlouvám.
Ale za mě je to alfa omega, aby se uživatelé naučili psát správně ty prompty. A ne, že tam napíšou nějaký 3 slovíčka a myslí si, že jim to na první dobrou dá tu odpověď, kterou očekávají. Jo, to tak nefunguje. Jo, zkrátka dobře to vyspecifikovat, napsat tam více vět. A tohle si myslím by nemělo chybět v žádných adopčních kampaních a školeních koncových uživatelů. Ale to za mě jako obráceně, když jsme se učili používat ty vyhledávače, tak všichni říkali, buďte struční, dávajte tam ty klíčové slova. A my jsme se to naučili a smáli jsme se těm našim rodičům, že tam píšou, jak najít ulici v Praze, tu a tu, místo toho, aby tam napsali jméno té ulice. A dneska vlastně to jde úplně jako opačným směrem a my potřebujeme nejdřív vlastně jako vysvětlit, proč tu ulici hledáme a co tam budeme dělat a jestli tam půjdeme pěšky nebo pojedeme na kole. A pak ty výstupy podle toho jako vypadají výrazně líp a jsou víc podle těch našich představ. Takže zase musíme zpátky k kořenům a začít komunikovat. Tam platí ty horníci. Je to možné. Že jsem se nikoho nedotknul. Že to nevidí nikdo v Ostravě. Tam máme pobočku. Ahoj kluci. Jo, zdravíme do Ostravy a máme Ostravu fakt rádi. Uvidíme se na Colors. No dobře, tak jo. Já ještě než tu diskuzi posuneme dál, tak co produkt, který se jmenuje Copilot for Sales, kde je ten jeho use case a měli jsme možnost si ho vlastně, měl si možnost si ho nějak jako osahat. Přiznám si, že jsem ho neměl možnost si osahat, nicméně tak nějak tuším a vím, co dělá. Je to vlastně, dá se říct, trošku maličko nadstavba nad M365 Copilotem, s tím, že to víc šahá do Dynamicsu 365, do salesového modulu Dynamicsu, a je to schopno obchodníkům a account manažerům a dalším lidem, co pracují zkrátka na obchodních zakázkách, pomáhat v lepší práci s obchodními oportunitami. Začíná to už u e-mailů, kde vlastně Outlook je plně integrovaný do Dynamicsu a umí zachytit i oportunity. Zkrátka umí to inteligentně odchytávat e-maily od zákazníků a dělat z nich oportunity. Případně, když jako obchodník se připravuji na nějakou schůzku se zákazníkem, tak mi dát základní info o tom zákazníkovi, co se tam řešilo, co by jako navrhoval ten Copilot, aby to dál pokračovalo. Jo, zkrátka takový jako osobní asistent před tou schůzkou. Jo, zkrátka práce s těma oportunitama, s leadama, a vlastně prointegrovanost toho Outlooku a těch dat toho konkrétního obchodníka s těma salesovýma oportunitama v Dynamicsu 365. A s tím vlastně taky přišel i Copilot for Service, který jde ještě dál a není to jenom o Microsoftích produktech jako Dynamics, a je to také o ServiceNow a o Zendesku, čili tam vlastně plná integrovatelnost do těch obchodních modulů těchto produktů. A to je vlastně důležité taky říct, že Copilot pro M365 nemá, jako součástí licence vlastně není indexování dat v Dynamicsu a je to jenom teda vlastně to, co mám v Teamsech, v Outlooku, na SharePointu. Ano, jo, to tak. Jo, takže vlastně, když budu chtít dostat data z Dynamicsu do Copilotu, tak aby vůbec s nimi mohl pracovat nebo mohl se o nich nějakým způsobem bavit, tak Copilot for Sales, anebo teda Copilot for Service, pokud nepoužívám Dynamics, ale mám nějaký jiný toolový nástroj. Dokonce se objevilo i speciální licenční SKU, čili když si koupím vlastně toho Copilota pro Sales, tak automaticky v rámci tohohle Copilota dostávám i Copilota pro M365. Odpovídá tomu i cena. Možná uděláme takový krátký licenční okénko, protože když jsme se o tom tady bavili minule, tak jsme říkali, a je tam velký strop a je to jenom pro velký zákazníky a musíte mít ten price agreement a Bůh ví, jak to bude. Ty už to nakousnul tady při té první odpovědi, ale jak teda vlastně si můžu koupit Copilot pro M365 a v lednu se to vlastně změnilo. Jo, v lednu Microsoft, dá se říct, úplně odstranil všechny limitace, které tam byly. A dneska se dá Copilot pro M365 koupit jak v Enterprise Agreementu, tak v CSP programu. Dá se koupit už od počtu jedné licence.
stále jsou tam nějaké předpoklady, že zákazník musí mít podkladovou licenci. Tam se to ale rozšířilo. Rozšířilo se to už i na balíčky Office 365, E3, E5, kromě teda těch M365, E3, E5. V biznisových licencích se to taky rozšířilo o Business Standard a Business Premium. A dokonce teď má brzy dojít ještě, myslím si, k další změně, že by tam měly být podporované jako podkladové licence i F-kové licence, takže předpokládám, že tam budou F3. Zatím to teda ještě, myslím, není platný, nebo nevěděl jsem ještě, že by to bylo napsané oficiálně v dokumentaci, ale má ještě dojít k rozšíření na F-kové licence, Frontline Workers. Možná bych ještě doplnil ty Copilot Pro licence, což jsou v zásadě alternativy pro ten velký balík Copilotů pro M365, ale pro to personální použití. Takže pokud někdo by na to našel využití i doma nebo v tom osobním životě, tak Copilot Pro tak je alternativou a je vlastně ještě o 1/3 levnější. Jo, díky za připomenutí. Vlastně došlo ještě jako k mnoha dalším oznámením od toho ledna. Jednak, jak říkal Honza, ten pročkový Copilot pro domácí použití pro uživatele, co používají M365 Personal a M365 Family. Myslím si, že už dnes by to snad mělo jít koupit i v České republice. Oficiálně to ještě, myslím, minulý týden nešlo, co jsem to zkoušel, ale myslím, že by se to teď mělo uvolnit i pro náš region. Takže i s českou adresou, s českou kreditní kartou už by to mělo jít koupit. A ještě bylo oznámeno spoustu jakoby dalších Copilotů. Já už jsem to napočítal už asi 18 nebo tak nějak. Copilot pro security, Copilot v Intune, který by měl pomáhat správcům Intune navrhovat lépe politiky a zkrátka takové to know-how, které nemusí mít, tak jim dá k dispozici. Jo, čili valí se na nás spousta Copilotů. Dneska vlastně všechny Microsoftí produkty a služby, které nebudou mít Copilota, tak si myslím, že ty produktové skupiny nepřežijou. Že dříve nebo později budou muset mít nějakého Copilota. A to bude i docela výzva pro nás vysvětlovat tohle zákazníkům, protože už teď, když jich je asi 18, vysvětlovat zákazníkovi, co který ten Copilot umí, neumí, jak se to licencuje, je docela obtížné. A myslím si, že dříve nebo později možná přijde i nějaké licenční poradenství nebo poradenství v oblasti jako těch jednotlivých Copilotů, jak už je to komplexní. Tak jo, uvidíme. Ale to na mě zapomněli chlapi. No ale už neboj. Teďka dostaneš prostor. Tak pojďme se teda posunout k use caseům, který jsou pro vývojáře, který jsou spjatý s GitHub, Copilotem. Kdy pro mě dává smysl si Copilot GitHubovej koupit? Jo, tak možná se trochu navážu na to, co kluci říkali. Ten GitHub umožňuje měsíční freečko, takže vlastně dokoliv si to může vyzkoušet. Pak buď může platit svojí kreditkou, anebo pokud se bavíme o firmě, tak přes CSPčko se dá nakoupit licence. Pardon. Ať už na nějaké enterprise, nebo prostě pro jednotlivý uživatele s nějakýma drobnýma rozšířeníma na to, že třeba se dá zaindexovat nějaká znalostní báze. Tam jsou potom rozdíly třeba jako 10-20 euro měsíčně. Ty use casey, kdy to má smysl začít používat, anebo ne, prostě si to jenom vyzkoušet. Jo? Tak, takže tam je to freečko, tak si to každý jako člověk může vyzkoušet a rozhodne se, jde si do toho jdou a objednat si to buď na tu kartu, nebo prostě přes ten CSP program. Mně se ukazuje to, jeden z caseů byl, když jsme hledali novou technologii, s kterou jsme neměli zkušenosti. A protože zákazník si myslí, že umíme, známe všechno, že jo. Jako dost často se jako dostaneme, no tak tohle jsme nevěděli. Tak jsme tady s kolegem na to koukali a
A pak jsme řekli, tak se ho pojďme zeptat prostě toho copilota a neřekl nám to, protože samozřejmě, ať už jako Honza říkal, neměl ty měsíc dozadu starý data, ale nakopnul nás správným směrem. Jo? Takže i pro ty firmy, které potřebují s něčím experimentovat a urychlit ten experiment, mít třeba rychlejší zpětnou vazbu, tak ten copilot může pomoct, že ten experiment se zrychlí. Druhý příklad, který se nám ukazuje, a dneska jsem to i na webináři ukazoval, je oprava chyb. Jo, dost často tam může být někde chybka, která je zakopaná, on kouká do toho 5-6 lidí už 2 hodiny. Tak prostě se tomu copilotovu může dověřovat, protože koukáme do našeho repozitáře, tak mu řekne, v tom souboru hledáme chybu, tak se nám na to podívej. Jako, jo, takže tam to prostě pro ty developery super. A v tom DevOpsovém principu to přináší ten benefit, že vlastně chceme mít kvalitní kód rychle dodaný do produkčního prostředí. Takže tady to je další benefit, ta oprava chyb, nebo naopak vytváření kódu, který je méně chybový. A tam třeba já si z toho učím. Kluci třeba, kteří jsou seniorní programátoři nebo pracují ve velkých softwarových house, říkají, mi prostě stačí, aby člověk napsal 1 stránku A4 a poznám podle čistoty kódu, jak je na tom. Jo? A tohle to pomáhá i ty juniory posouvat nahoru. Že když prostě jako junior přijde, tak si ty firmy ho můžou zaměstnat, protože bude levnější a nebude tak jako výkonný, produktivní, samozřejmě může dělat komplexní věci, analýzy, ale bude schopen dodávat jednoduché věci. Jo. I ty horníci prostě můžou se stát těma programátory. Jo. Ale nezvládnu všechno. Zkoušeli jsme, vysloveně jsem říkal, hele, zkus mě vygenerovat složitý prostředí, kde jsem mu řekl, potřebuju 4 firewally, potřebuju app servisy a vysloveně jsem ho zkoušel krmit a prostě nedal to. Jo, prostě ten design ještě nemá tak dobře naučený. Prostě těch caseů veřejně dostupných není tolik, aby řekl, tady to máš. Jo. Takže zase chvilku to potrvá, naučíme se ty technologie věřit, aby jsme umožnili se na ty designy koukat, nebo si to bude schopný z nějakých výběrových řízení pro veřejnou správu vyčíst a z toho prostě tu architekturu vzít a nadizajnovat. Jo. Takže tam ještě nejsme. A další třeba, co hodně nám pomáhá, říkal jsem experiment, chyby a zaučování juniorních lidí, ale jsou to i věci, kdy jsme jakoby na hraně. A ty zákazníci by se na tu hranu mohli dostávat taky. Třeba příklad, Microsoft oznámil, že za chvilku virtuálky nebudou mít veřejnou public IP adresu. Co to pro nás jako firmu znamená, tak mu řekneme, hele, tady máme naše virtuálky, ty mají veřejnou IP adresu, tak to přepiš, tak aby to neměli veřejnou IP adresu. Tady mám nějaký testovací prostředí a podrženu to tím, že ten experiment dokážu udělat rychle, svůj komfort posunu někam jinam, v technologii třeba, to neznám, IP adresa je poměrně jednoduchá, ale pokud bychom se bavili třeba o nový verzi load balanceru nebo firewallu, tak to tu firmu může posunout v tom experimentu dál a když to řeknu in-house, si to udělají doma sami, že si to vyzkoušejí a nemusí platit třeba za drahé konzultace nikde jinde. A jsme na to narazili u jako využití security copilota, kdy ten use case, který říká Microsoft, tak to je jednoduchý. Vy nemusíte znát query language, nemusíte znát jako vyšetřovací metody, ale prostě ten security copilot vás navede. No. Oproti tomu seniorní security lidi říkají, tak to je hezký, že to nemusíte znát, ale jak poznáte, že to je správně? Říká on vám jako nějakou kravinu? Jo? Nezavede vás vlastně ten copilot jako na cestí, je tam nějaký mechanismus nebo cesta, jak se vyvarovat tomu, nebo jak být na nějakým rozumným riziku toho, že copilot mi nahradí tu moji neznalost té technologie, ale zároveň ještě pořád mám nějak pod kontrolou to, jestli se neřítím do propasti a jestli, když to vezmu k tomu balanceru, to není tak, že mi sice změní výborně nějakou balancovací metodu, ale přijde mi 6x větší účet za produkční prostředí. Jo,
A to jsou i ty věci, co jsme se tady o tom bavili, Honza to říkal, je to u těch promptech. Jako jo. Vy mu řeknete, chci load balancer, dneska jsem taky ukazoval na jednom příkladu, tak musíte zadat k tomu tu vomáčku. Jo, a chci vomáčku, znamená, chci load balancer, který bude škálovat takhle a nahoru a dolů v takových mezích třeba, nebo naopak chci, aby to byl v jednom regionu nebo přes 2 regiony a tu vomáčku mu tam dávat. Jo. Takže je to vždycky ten goal, kam se chcete dostat, takže chci vytvořit něco a teďka ty podmínky, proč, jak a povídat to, tak jak Honza říkal, že jednou to říká anglickou, americkou angličtinou, jako prostě ten kód musí vždycky vyvrátit, že 1+1 je 2 a ne 2 růžový, 2 červený, jo, ale jak se k tomu dostane je ta vomáčka, takže i ty náklady a tak dále. Takže určitě tohleto povede k tomu, že budeme muset jinak přemýšlet a když prostě do toho Copilotu napíšete, ukaž mi, jak se vytváří virtuální mašina, tak v některých případech na tam tu máčku nedáte, tak ono vrátí, musí si naklikat na portále, no a to prostě v infrastruktuře as a code člověk jako dneska nechce, jo. Takže ta vomáčka tam je důležitá, že musím říct si virtuální mašinu, ale pošli mi to v nějakým ARMu, Bicepu nebo v Azure CLI, abych prostě to dokázal do nějakého toolu automatizovat. A to je ta vomáčka, to se taky musíme učit. Jo. Já jsem za začátku taky nad tím trápil čas, než jsem na to přišel. Jo. Prostě my se to musíme naučit taky. Nejenom my, a to je to školení, co jsme říkali, školit vlastně zaměstnance, který to v budoucnosti budou používat. Ještě v souvislosti s tím GitHubem pro ten Copilot pro GitHub. Ještě mám takový jeden use case, ale není to teda úplně business use case, ale teď jsem narazil se synem, učí se ve škole programování a začali s Pythonem a přemýšlel jsem, jak ho do toho víc jako poňouknout a víc ho do toho posunout, než aby to dělal jenom ve škole, aby i třeba doma místo hraní na počítači nějaký her, tak aby se vzdělával i v něčem užitečnějším. A zjistil jsem, že asi nemá smysl už ho jako učit úplně nějaké, jako, samozřejmě základy musí umět, ale spíš jsem si říkal, jestli ho neučit pomocí třeba toho GitHubového Copilotu programovat v Pythonu, jo? Že by se zkusil jako pomocí nějaký lidský řeči nechat napsat nějaký kus kódu. Jo, nevím, jestli je to správně, nebo jestli to je špatně. Jo? Lidi se úplně i tohle tlačí. Vysloveně říkají, neučíte se už programovat. Jo. Zase na druhou stranu si říkám, hele, jak on bude vědět, že to je správně. Jo, přesně jak tady Lukáš říkal, jo, prostě jestli to není nějaký podfuk, jestli třeba nepřijde, já nevím, nějaký typ malwareu, který bude, teď nechci říct Copilot, ale jakákoliv AI generativní, že bude podstrkávat nějaké jako špatný kódy nebo špatný texty, jo, schválně. Jo. V tom DevOpsovém principu máš tam ten DevSecOps, už tam máš prostě nástroje, ať už v GitHubu nebo třetích stran, které ti ten kód zkontrolujou, řeknou ti, je tam prostě škodlivý kód, nebo máš tam hesla na místě, kde by neměly být, kde bys měl používat klíče a tak dále. Ty klíče bys měl mít uloženy v Key Vaultu a ne tady v tom templateu. Takže už i ten Security Copilot nebo prostě ty třetí strany ti pomůžou to ošetřit. Na druhou stránku pak tam jsou ty základní principy, které by se právě v té škole měly učit, že by třeba měli vždycky, když něco udělají, tak bys to měli umět otestovat, napsat akceptační scénáře. A to je ten benefit toho Copilotu, že on ti to prostě vygeneruje a ty se tím nemusíš starat. A pak je tam ten člověk, který ti dělá většinou peer review, že ho kouká na to, ať už to je táta, nebo kolega v práci, nebo seniorní developer, nebo člověk, který skládá ten nástroj dohromady v pull requestu, tak zase na to někdo kouká. Když to jsou velké firmy, tak samozřejmě těch nástrojů tam je víc. Ale to jsou pak ty principy, které se zavádí. Když se naučí princip a řekne si, napsal jsem si tady skript, nevím, jestli je dobrý, špatný, mám tomu důvěřovat, to je první věc, jo. A když řekne jo, OK, tak si řeknu třeba táto, ať se mi to podívá, nebo si napíšu test, že to funguje. To, že tam je malware, testem nezjistí, jako, jo. To je jako asi jasný. Tam by asi mělo zaznít taková ta důležitá věc, že ta zodpovědnost je vždycky na tom uživateli, a ne na tom Copilotovi, že ten uživatel, který dostane tu odpověď, by si ji měl vždycky zkontrolovat. Což samozřejmě jde ale trošku proti těm výhodám, jakože nemusíte mít třeba securitního experta na Security Copilot, ale on sám tu zodpovědnost, že jsme na sebe, tak on zase nemá jako to know-how.
Jo. My jsme se vlastně s tím setkali, Honzo, jestli pamatuješ, na té konferenci pro jednu farmaceutickou firmu, nebudu schválně jmenovat, a tam padaly dotazy, jako jestli mohu té generativní umělé inteligenci důvěřovat a jak jako vím, že to, co mi odpoví, je správně. A tam jde o život, to je zdravotnictví, jo, to je prostě healthcare. Jo. Tam se už dostáváme do úplně jiného levelu. A tam jako nelze než prostě jim říct, že zkrátka je to vždycky na vás. Je to na vás, že tu finální odpověď, kterou pošlete, třeba, já nevím, poraď mi lék na léčbu nějaké konkrétní nemoci. A on se to splete a řekne úplně nějaký jiný lék, ale tu koncovou zodpovědnost má ten uživatel. Ten si to musí ještě ověřit. To jsme, ale jako když si na to podíváš z pohledu infrastructure as a code, tam jsme taky dneska, jo. Dneska si málo která firma řekne na základě security copilotu, který mi našel, že mám někde otevřený port, tak mu budu důvěřovat tak, že mi změní firewallový pravidlo a nasadí mi to do produkce. Jako, sorry, na to dneska ještě nikdo nemá koule, podle mě. Jako, jo. To určitě nemá, jo. Takže vždycky tam bude ten člověk, který na to jednoho dne musí zrevidovat a klikne na to, jako dneska ještě. No. Je to vlastně důležité upozornění v tom, že všechny ty výstupy, které mi teď padají, tak jsou podklady od asistentky, který jsem dostal k revizi a jsem zodpovědný za to, jestli je to. A to, jestli moje asistentka je zrovna něco chytřejší nebo kompetentnější než já, tak je do určitý míry výhoda, ale nezbavuje mě to té odpovědnosti. Za mě všechny ty nástroje už v tom názvu, jako pokud je tam kopilot, není to jednoduše pilot, tu odpovědnost má pořád ten, kdo sedí za to. Není to autopilot. Není to autopilot a ten pilot tam pořád v té kabině musí sedět a jsem to já, kdo vlastně jako přebírá ty vstupy a já pořád ty výstupy z generativní umělé inteligence, ať už je jakákoliv, tak beru jako podklad, který mi ušetřil čas, něco, co vlastně jako jdu revidovat. Reviduju to místo toho, aby mi to předal juniornější kolega, tak mi to předal tenhle ten jazykový model nebo cokoliv jiného. A já mám ulehčenou práci, že nemusím to psát od začátku, ale pořád bych měl vědět, jako, co dělám a ne slepě důvěřovat tomu, co z toho padá, protože pak to je opravdu jako cesta do pekla. Zároveň ještě jsem si uvědomil, že psaní těch dokumentů a psaní toho kódu je vlastně jako podobný. Taky pokud si otevřu Copilot ve Wordu nebo ChatGPT, tak nebudu chtít, aby za mě napsal celý román, ale nejdřív budu chtít jako vymyslet nějakou jako zápletku, budu chtít vymyslet nějaké jako úvodní slovo, názvy postav a pak s tím vlastně pracovat dál a podobně je to za mě i v tom kódu, nebudu chtít prostě monoliticky připravit celou aplikaci, ale budu chtít vždycky nějaké části z tohohle kusu kódu si budu chtít připravit nějakou parametrizovanou funkci, budu tam chtít přidat error handling a vlastně jako iterativně ten kód zlepšovat, místo toho, abych měl pocit, že to tam jednou napiš mi funkci, která stáhne tamhle z té webové služby data a vložíme je tady do databáze. To asi nezafunguje, ale pokud řeknu prostě jako tady mám nějakou webovou aplikaci, budu s ní potřeba pracovat, zajímá jako API a začnu s tím pracovat jako po částech, tak toho cíle dosáhnu spíš a kvalitněji a budu vědět, co v tom vlastně jako všechno je. Dobře, že jsi si vzal slovo. Pojďme se podívat na use casey, s kterými se teď vlastně za ty poslední 3 měsíce setkal a kde ta síla těch modelů je vlastně největší. Za mě určitě jako se velmi snadno a dobře dá využívat těch OpenAI modelů, které jsou k dispozici v tom Azure k tomu, abych nějakým způsobem přeformulovával nějaké texty. Takže nevím, jestli jsme se o tom už nebavili naposledy, ale pokud potřebuji z nějaké jako nabídky, kterou jsem připravoval pro zákazníka, připravit referenci, protože už jsem ten projekt dokončil, tak můžu jednoduše vzít
ty texty někde v tom systému je prohnat tím promptem a ten výstup uložit zase někam dál do toho systému a jakékoliv vlastně jako zpracování textu toho přirozeného lidského, tak je dneska velmi jednoduché a velmi jako rychlé. Stejně tak jsme to používali vlastně teďka, když byla poptávka, abychom připravili nějaké jako release notes, tak toho, co připravujeme do našeho Dynamicsu nebo nějakých Power aplikací, tak jsme říkali, tak stejně už máme v DevOpsech to zadání, tak můžeme jako si nechat připravit ty notifikace do nějakého Teamsového kanálu. Tak už vlastně jako máme připravené zadání na to, abychom tohleto implementovali a ve chvíli, kdy nasadíme nějakou jako novinku z DevOpsu, tak nám rovnou bude notifikována firma o tom, že se to vlastně jako stalo a koho se to týká a budeme aspoň minimálně jako donucení, abychom tam dodali ten kontext toho, co se děje. Takže dá se to určitě používat velmi dobře na to, abychom vzali nějaký text, který sloužil k něčemu a teďka ho chceme používat v jiném kontextu pro jiné publikum nebo v jiném čase, tak v tu chvíli ty LLM modely jsou za mě perfektní parťák. Pokud potřebujeme nějaké jako složitější use casey, tak je to za mě vždycky jako na zvážení, jestli je teď ten správný čas, jestli na to nebude nějaká funkcionalita v Copilotu, jestli není nějaká hotová služba někde už k dispozici. Důležité, nebo vždycky doporučuji se podívat, jestli už na to není někde na GitHubu nějaký jako projekt, ze kterého by se dalo vlastně jako vyjít a nebo se alespoň inspirovat tou architekturou, ale těch use caseů je 100+1 vždycky. No a to je možná jako moje otázka, jak je správně hledat. Jo? Máš za sebou jako desítky pre-salesových sezení a různých jako rozhovorů se zákazníkama z různých odvětví. Když si představíš, že jsi jako v pozici toho zákazníka a seš, nevím, IT manager, HR, někdo máš prostě nějakou pozici ve firmě a chtěl bys to AI nějak zapojit a teď vlastně, jak máš vědět, co je správný use case pro nasazení umělé inteligence? Chce to nějakou jako zkušenost, chce to hledat ty jednoduché využití z pohledu toho, co ta umělá inteligence umí vlastně jako dobře. Takže těch využití nebo možných využití umělé inteligence v těch procesech je tam vždycky hodně, vždycky záleží, kde ty data mám, v jakém kontextu je chci používat, kdo na nich závisí, kdo je bude číst a kam je potřebuji dostat. Ale neexistuje asi za mě nějaké jako univerzální pravidlo, tohle ten use case vlastně jako nedává smysl nebo dává smysl. Chce to se na to podívat nějak z ptačí perspektivy těch potřeb a požadavků té organizace a pak vybírat vždycky ty, které už jsou jako zralé k tomu, abychom tou umělou inteligencí je zjednodušili, protože nedává za mě smysl začínat od toho nejsložitějšího, co bude vyžadovat ohromnou práci z pohledu změn procesů v té organizaci, ale šel bych po těch use casech, které jsou teďka náročné na nějakou manuální práci, případně na nějakou chybovost a snažil bych se vylepšovat ty. Takže nevím, jestli jsem úplně odpověděl. Já možná to posunu k Marianovi, protože my máme vlastně v těch Microsoftích workshopech, tak to hledání use caseu je jedno z důležitých ale částí. Zrovna na to myslím a já jsem měl vždycky strach, ještě předtím, než jsme začali dělat ty workshopy. A jenom abych uvedl to na správnou míru, tak součástí těch workshopů je i hledání nějakých užitečných use caseů pro toho daného konkrétního zákazníka v jeho prostředí. A já jsem měl vždycky strach, že to skončí tak, že nakonec se nikdo neozve, že přijdou s jedním nějakým malým use casem, který asi jim tak nějak v pohodě nějak jako
obsloužíme nějakým copilotem. A byl jsem překvapen, spíš je to naopak. Oni mají spoustu nápadů. Velkou diskuzi, jako jestli na to není moc času, co tam bude dělat. Jsem překvapený, že zákazníci mají hodně velkou fantazii, jo, což jako kvituju s povděkem, jako skvělý. Těch use caseů vymyslej miliony. Nicméně pak nastává ten okamžik vyfiltrovat z těch milionů use caseů ty konkrétní, které jsou opravdu obsloužitelné, které jsou opravdu proveditelné, jo, které momentálně s těma současnýma technologiemi jsme schopni obsloužit. A teď narážím na to, že spousta těch use caseů směřuje už spíše do daleké budoucnosti, trošku dneska sci-fi, taková ta AGI, ta Artificial General Intelligence, že už to bude všechno dělat za nás, všechno přemýšlet za nás. Dokonce na jednom workshopu jsem měl takovou jednu paní, která opravdu si chtěla z toho copilota nebo z jakýhokoliv AI chatbota udělat takovýho, trošku mi přišlo svýho manžela, přítele, jeho, že jí to bude jako i přemýšlet za ní, co má jako udělat večer, což to by asi jako ten copilot jako asi napověděl, jo, co nějaký nápady na večerní program, ale ona už šla dál, ať mi to pak jako naplánuje do kalendáře a ať pak ještě přizve děti a tadyhle pak pojedeme ještě na společnou dovolenou a trošku si to spletla s nějakým asistentem. Já si myslím, že tam to jako není, že ten copilot nebo jakýkoliv AI-kový chatbot není asistent v tom pravém slova smyslu, tak jak známe třeba Siri, teďka momentálně, možná to tam spěje, ale lidi si to stále jakoby pletou, jo? Že to je nějaký jejich osobní poradce, když si prostě nevím rady, tak to udělá za mě cokoliv, jo? Tak tam ještě jako nejsme, to jsem chtěl jenom tady říct, protože spousta těch use caseů tam směřuje. Nebo pak dostávám jako spoustu nápadů na use casey, které jsou tak komplexní, tak neproveditelné, že trvá jako dost často měsíce času jenom to rozklíčovat, co, jak, a ty systémy v těch firmách na to nejsou připravené, protože ta čistota dat tam není. Jo. Ty data nejsou na to připraveny. Jo. To je taky potřeba tady říct. To se už dostáváme trošku k té data governance. No tak ono poměrně na čase, až koukám na čase, tak lidi můžeme se vlastně se rozkecali. Ale dobře, tak ještě zůstaneme teda chvilku u toho hledání use caseů. Je teda dobrý se vlastně jako potkat s lidma napříč tou firmou a házet ty nápady. Asi se z toho jako možná i většina zahodí nebo zaparkuje někde, že si počkáme, až jako technologický vývoj vyjde. Ale já jsem byl docela vlastně často překvapený tím, že pro případy, které mě jako první napadaly, typu, tak co já potřebuju? No potřebuji mít jako pořádek v kalendáři, jo? Chtěl bych, aby byly dobře distribuovaný úkoly a tedy. A tam narazím na nějaký limit, často u věcí, kterými přijdu vlastně jako jednoduchý, jo? Kterými přijdu vlastně jako, co je složitýho na tom, aby když ten model má záznam z té schůzky, ví, co se tam probíralo, ví, co kdo říkal, tak proč rovnou nemůže poslat prostě úkol, já nevím, tady šéfu nějakého týmu, ať zařídí, že se něco stane do někdy. Ale zase obráceně věci, které by mi přišly jako příliš komplikovaný, typu vyhledávání v dokumentech, jako jaký jsou potřeba pojistky, byť ten dokument o tom mluví jako v různých částech, nebo na sebe jako nějak navazuje, tak najednou je vlastně docela jako snadno proveditelný a ty výsledky jsou fakt jako super přesný. Přemýšlím, jak na tohle odpovědět, jo? Protože máš pravdu, že někdy mi přijde, že třeba i ten M365 copilot by mi mohl dát jako víc jako odpovědí, víc možností. Já si spíš myslím, že to je o nějakém vývoji. Jo? Já sleduju to M365 copilota asi tak někdy od října minulého roku a musím jako říct, že za tu dobu to udělalo velký pokrok. Jo? Měl jsem to možnost testovat i v nějakých těch beta fázích. Co 14 dní, co měsíc, to mělo nový a nový funkce. A já si myslím, že to, co vidíme teď, tak za půl roku už bude úplně někde jinde. Jo, to bude prostě o 50% vylepšený, i ten podpora některých těch dalších jazyků, včetně češtiny. A myslím si, že to, co jsi zmiňoval, to, že by to mohlo jít ještě dál, jo, třeba rovnou plánovat ty úkoly někam a to tam bude. Jo, jenom o tom se sbírat ten feedback, teď mluvím trošku za Microsoft, jo, zkrátka se sbírat feedback od zákazníků, se sbírat všechny ty use casey
a potom ta produktová skupina, co má na starosti toho konkrétního kopilota, ho může dále rozšířit. Když jsme o té rozšířitelnosti, o té extensibility, tak o tom se málo, myslím, mluví, ale i ten kopilot pro M365 se dá do nějaké míry ještě víc rozšířit. A to pomocí takového speciálního nástroje, Copilot Studio, a vlastně customizovat si toho kopilota pro ten konkrétní účel. Jo? Třeba někomu bude vadit, že ten kopilot je hodně obecný, že mi dává strašně moc odpovědí a já nejsem schopen si z toho vybrat tu správnou. A potřebuji si třeba vytvořit kopilota, který bude jednoúčelový ke konkrétnímu účelu, ke konkrétnímu úkolu pro dané oddělení, třeba pro HR potřebují, já nevím, vymýšlet job description. Jo? A ten kopilot by neměl nic jiného dělat, jenom jim vytvářet ty job description. Přesně typický use case pro Copilot Studio, kdy si omezím tu sadu odpovědí, sadu otázek, zkrátka bude ten kopilot ignorovat otázky na počasí třeba, jo, když to bude chtít někdo znamenat. Ten domácí program. Jo, a takový, přesně, jakou tu velkou kreativitu a bude posazené jenom nad konkrétními daty, třeba nad konkrétní dokumentovou knihovnou SharePointu, která je jenom pro HR vyhrazená a bude mi to dávat opravdu jenom odpovědi tady z tohohle úložiště. Jo. Tam vlastně směřuje ten Copilot Studio plus ještě potom nějaká extensibilita směrem ven z toho tenantu, třeba do file shareu, že si udělám konektor do nějakého distributed file systému klidně a postavím si toho kopilota nad daty, které mám na nějakých souborových serverech. A bude mi to opravdu tahat ty informace jenom tady z tohohle úložiště. Tak jo, posuňme se dál do toho, jak to vlastně udělat. Tak když už jsme skončili u tebe, tak pojďme rovnou na to navázat, na teda Copilot 6.5. Co všechno bych měl udělat pro to, aby ta implementace byla úspěšná? Jo, jak ten proces vlastně obecně vypadá a co rozhodně neupomenout? Jo. To je výborný dotaz, protože všichni ty zákazníci, kteří mi teďka prošli rukama, u kterých už začínáme nasazovat Copilota, tak je tam prostě stejný jakoby pattern, stejný use case, kde se to může částečně zadrhnout. Jo, jenom obecně chci říct, že nasazení M365 Copilota je poměrně jednoduchá věc. Jo. Je to vlastně přiřazení licence toho Copilota uživateli a v tu chvíli jej může začít používat. Ale předtím, než to takhle zákazník pustí do celého tenantu, pro celou firmu, tak je potřeba si udělat nějaký domácí úkol. A tím domácím úkolem, a to už jsme tady nakousli, je data governance, respektive spíš ta oblast data security a to zabezpečení přístupu k těm jednotlivým informacím, ke kterým potřebují dát Copilotovi přístup a vyčištění těch dat od nějakých jakoby starších nepotřebných dokumentů, zkrátka neaktuálních informací, protože ten Copilot jinak se z toho naučí a bude mi dávat nerelevantní odpovědi. Ale je tam zase otázka, co je pro někoho relevantní, pro někoho nerelevantní. Já vždycky jako technický člověk uvádím ten příklad, že pro mě třeba dokumentace k Exchange Server 2010 je stále relevantní, protože mám pár zákazníků, kde ten Exchange Server 2010 ještě existuje, ale třeba pro obchodníka, když tam uvidí tu číslici 2010, tak to bude nerelevantní, ale chce to dát pryč. Jo? Takže to je taky otázka, jako jak naložit s těmihle daty. Ale jsou tady metody jako retenční politiky v M365, kterými se dají trošičku jakoby ošetřit stará data, archivovat je a podobně. Potom další věc, která by se dala využít na to zabezpečení těch dat. Proč vlastně mluvím o zabezpečení dat? Tak ten Copilot je poměrně inteligentní, chytrý nástroj, který se umí velmi rychle dostat k informacím, ke kterým jsem si třeba myslel, že ani nemám přístup, nebo firma si myslela, že mi tam nedala přístup a já ho mám. A vlastně poměrně rychle a inteligentně, sofistikovaně je schopen odhalit i ty citlivé informace a ta slabá místa. Jo, takže v domnění, že já nemám přístup k nějakým citlivým informacím z finančního oddělení, žiju v tomhle domnění už třeba 5 let, tak ten Protože tam prostě nechodíš, jo? Protože tam prostě nechodím a nenapadne mě to se tam podívat, tak ten Copilot tohle odhalí během pár sekund. Jo.
Proto všude zákazníkům radíme, udělejte si ten domácí úkol, prověřte si nastavení oprávnění k těm jednotlivým datům, hlavně na SharePointu, na OneDrive v Teamsech. Určitě se i podívejte na sdílení dokumentů, protože je tam taková jedna důležitá věc, někdy se tomu v angličtině říká oversharing, že ač o tom možná nevím, tak přesto někdo ve firmě vyzdílel data někomu dalšímu, i když ten někdo další by tam správně přístup mít neměl. Jo, takové to defaultní nastavení při sdílení v tenantu people in my organization, jo, lidi v mé firmě, takže vlastně já nevědomky přidělím oprávnění k tomu dokumentu z boku, jo, že to není dějený ze zhora, ale z boku zkrátka vyzdílím ten citlivý dokument pro celou firmu a najednou mi vzniká jako bezpečnostní problém a ten copilot ho rychle odhalí. Takže když ten dotyčný položí sofistikovaný dotaz konkrétně na třeba tenhle tajný projekt a informace o tom tajném projektu, tak tu odpověď dostane. Jo, čili ve všech firmách momentálně radíme, pojďte se nad tím zamyslet, pojďte si udělat tu revizi nastavení oprávnění. Pokud máte k dispozici Microsoft Purview Information Protection, respektive klasifikaci dat, sensitivity labels, potom DLPčka. Ideální věc, rychle nasadit, jo, zkusit to nasadit aspoň v nějaké, bych řekl, zrychlené variantě, protože tady možná bude někdo oponovat, že nasadit information protection, teď konkrétně myslím, tu část těch sensitivity labels je poměrně zdlouhavý projekt. Ani ne technicky, ale spíše metodicky a organizačně. Ale využijte těchto technologií, pokud je máte k dispozici, protože vám to může ušetřit spoustu práce a může vám to pomoct i v zabezpečení těch dat. Jo. Typický příklad, uživatel v jedné bezpečnostní, nebo dva uživatele v jedné bezpečnostní skupině a teď najednou přijde pokyn někde ze zhora. Tenhle uživatel by měl mít přístup ještě tady k těmhle třeba kupním smlouvám, jo, protože je tady nějaký projekt a tenhle člověk je důležitý. A jak to uděláte bez information protection, nebo jak to uděláte bez nějakých dalších pomůcek, jo? Když ještě nastavujete oprávnění přes skupiny. Jo? Tohle je typický use case, kde by se to dalo využít, ta klasifikace dat, jo? Labelování. Jo? Čili teďka, když si nás poslouchají zákazníci, tak nejenom naši, ale všichni ostatní, udělejte si ten domácí úkol předtím, než nasadíte copilota, prověřte si nastavení oprávnění ke svým informacím, a teprve potom pusťte toho copilota nad ty informace. Jenom ať to zazní teda úplně jasně pro všechny. Udělejte si pořádek ve vašich datech, protože copilot vám v tomhletom nepomůže, naopak amplifikuje, zesiluje, zjednodušuje ten přístup do míst, kam ten uživatel přístup mít nemá. Já ještě jenom k tomu zase z druhé strany vezmu zkušenost od nás. Jedna z věcí, kterou jsme udělali při nasazení copilotu, bylo, že nejdřív ty licence dostávali lidi, kterým ta organizace má největší důvěru a úmyslně jsme zkoušeli se dostat někam, kam nemáme, vybírat nějaký citlivý data a ověřovali jsme tím způsobem, jestli v tom indexu ta data jsou nebo nejsou, nebo jestli ty oprávnění jsou nastaveny správně. Druhá věc, která je, tak je možný logovat ty dotazy, které vlastně vůči copilotu jdou a hledat v nich nějaký vzorce. Jo? To znamená, pokud uživatelé v té organizaci vědí, že jsou v tomto smyslu pod dohledem, tak by se taky mohlo dostat do stavu, že budou vysvětlovat, proč se copilota ptají, jaký plat má jejich kolega a jak to přesně jako zlepšuje jeho výkonnost práce. Jo, je to přesně tak, na to jsme narazili u dalších zákazníků, nejenom u nás. A já zase radím všem zákazníkům, kteří mají na to licence a mají koupený Microsoft Purview Information Protection, je tam krásná věc, která se jmenuje Communication Compliance a v rámci Communication Compliance je možné nechat logovat, auditovat ty samotné prompty, které ty uživatelé jako využívají nebo zadávají tam ten text. Jo? Takže vy vidíte v těch lozích, vidíte ty konkrétní dotazy těch uživatelů a aspoň v tom pilotu si můžete
jako nějakým způsobem pomoct v tom, jestli opravdu ty lidi ten copilot nezneužívají k získávání citlivých informací, jak se tady zmiňoval, typicky první, co tě napadne, že jo, získat tabulku všech platů všech lidí v organizaci a podobně. Jo. Takže tohle jsou nejčastější use casey. A správně si řekl, v tom pilotu dejte licence těm, kterým nejvíc důvěřujete, protože přece jenom všiml jsem si, že ve všech firmách je teďka tlak, pojďme ten copilot nasadit co nejrychleji. A někdy ignorují ty naše rady, které jsme dávali před chvílí. Jo. Proveďte si nejprve ten domácí úkol a ukliďte si data. Ne, oni to chtějí nasadit rychle. Tak a v tom případě platí to, co jsme tady s Lukášem říkali, do toho pilotu, jo, třeba těch 5-10 lidí, který pošlete do pilotu. Opravdu tam pošlete jenom ty lidi, kterým co nejvíc důvěřujete. Jo. A další věc, teď se na nás valí velmi krásná funkce, která by měla být dostupná někdy v dubnu, v květnu. Jmenuje se to Restricted SharePoint Search. Jo. Lukáš vlastně už to tady nakousl. Kdybych chtěl maličko urychlit nasazení toho copilota a ten úklid dat mi nejde tak rychle, jak bych chtěl, a zkrátka bych to chtěl maličko tak jako obejít ze strany, když neradím úplně, tak existuje možnost, nebo bude existovat možnost, jak na některých SharePointích sajtách vypnout, respektive disablovat search, ten vyhledávací engine, který vlastně sebou nese i ty indexy pro toho copilota. Jo, takže je možný je vyřadit z provozu. Takže dá se říct, že vlastně ty citlivé sajty, třeba HR, finance a podobně, můžete vyřadit z toho procesu toho copilota. Jo, takže vlastně ta optika, kterou se na to budu dívat, je ta část, kde už jsem si uklidil a mám pořádek a tam ten copilot klidně pustím. Ano. A tam, kde ještě trochu jako toho svinčíku máme, tak tam počkám na to, až bude uklizeno a postupně to budu plňovat. Je to velmi důležitá funkce. Ono už to jde udělat vlastně teď částečně, ale tam ten index se dá buď jako vypnout nebo zapnout, ale tady od téhle nové funkce si slibuji, že tam bude trošičku více manipulace s tím indexem. Jo. Zatím jsem neměl možnost si ji vyzkoušet, ale byla už oficiálně ohlášena. Dokonce na M365 blogu už se na to objevil velmi dlouhý článek. Tak jo, budeme se těšit. Posunul bych zase otázku za Davidem. Co mě čeká, pokud budu chtít do organizace adoptovat Copilot pro GitHub? To jo, fakt dokážu říct, že spousta podobných věcí, co říkal Marian. Jo. V finále, kdy dáte Copilotovi přístup do nějakého repozitáře, tak by tam měl pořádek, víc. Tak všem lidem říkáte, tady máte práva pro čtení. Se nestíháš divit, co? Jo, a takže když se podíváte dneska, tak spousta firem ještě není na takovou otevřenost připravená a setkáváme se s tím, že říkají, no tak my nedáme read-only přístup ani jako třeba seniorním lidí v operation, natož nějakému copilotu, jo. Takže to tady ta protection je jasná, jo. A určitě pak v objednání ty licence, to ale jenom promiň, že to skáču. A platí teda stejný princip jako u toho M365 jako pilota, že vlastně ten copilot respektuje oprávnění těch jednotlivých lidí. To si řekneš, do kterého repa chceš mít přístup, jako řekneš, když máš 3 projekty, tak řekneš... Myslím to tak, že copilot má přístup všude a mám vývojáře, který má přístup do repa A a vývojáře, který má přístup do repa B, tak ten Bčkovej jemu copilot dává odpovědi jenom z toho Bčka to a Ačkovej sáčka? Nevím, vyzkoušíme. Tak vyzkoušet, no. Protože M365 Copilot přesně takhle funguje. No, prostě dává ti odpovědi z těch dat, ke kterým ty reálně máš přístup. No, jinými slovy, pracuje s indexem pro buď to celou organizaci, anebo pro tu část organizace, ve které je pořádek, jak jsme si řekli před chvílí, ale odpovídá na základě toho, jak jsou oprávnění a jak je klasifikace dá. Můžeme se zeptat, jako ve firmách, kde to používají. Jo? Jsou tady velké už české firmy, které to mají nasazené v desítkách, jo? Takže tam ty zkušenosti určitě budou mít. To zjistíme. Jo? Já jsem se s takovým jsem zatím nesetkal. Většinou to bylo tak, že řekli, naše R&D má stejně všude tady v těch projektech minimálně read-only přístup, tak nám to nevadí, že se tam jako podívají. Jo? Tam jsou ty boundaries, nebo vlastně jako ty hranice jsou vlastně jako, si myslím, jako
lépe daný nebo jsou lépe definovatelný než možná u toho M365 copilotu, kde když nasadím M365 copilot, tak vlastně najednou se dostane do všech dat v celý M365. A já pak musím mít a takhle vyzobávat, co nechci. Jo? A dělá se to trošičku komplikovaně, vystřelil ten SharePoint, jak jsem tady zmiňoval, ale u vás zase je to, myslím, trošku líp daný. Jo, tam prostě máš ten kód, že buď tam máš read write nebo read only a málo kdy v tom R&D jsou tak citlivé informace, že by tam ten developer nemohl mít read only přístup. Stejně tak jako naopak v tom DevOpsu se ten princip otvírá, že lidi z operation by měli do toho kódu read only přístup. A když najdou defekt, tak už na základě toho read only ti připraví commit a připraví ti to do toho R&D. Takže tam se s tím DevOpsovým principem ty hranice spíš jako otvírají. Ale vždycky můžeš mít ve firmě tajný security prostě project na nějakým repu. Super, jako vyzkoušíme, no. To zatím nenapadlo. Nikdo se to nezeptal. Tak. Ale jsem do toho skočil, tak jo, že jsem byl vůbec. Uklidit repo, koupit licenci. Jo, uklidit repo, koupit licence. Pak je dobrý jít i stejným principem, a jsem to vypozoroval, že i velké organizace, které mají třeba stovky vývojářů, to opravdu zavádějí po týmech třeba. Protože ne vždycky je jednoduchá rojka třeba. Jo, anebo ne hnedka na začátku jsou jasný ty benefity, ty efektivity, nebo k čemu to ty lidi vlastně budou používat, jestli to používají správně. Jo? Takže jsem koukal, že velké firmy, které mají stovky, tisícovky vývojářů, začínali s 10 licencema třeba v jednom, ve dvou týmech. Jo? Udělali si nějaký kolečko, ale možná i to je tím, že už ty firmy většinou jsou zvykly nějakým agilním, nějakýma sprintama, tak tam jako dopracujou. A když si řeknou, když už jsme v půlce, tak od půlky to dáváme všem. Prostě třeba jako v R&D za měsíc všem v operation ještě třeba, jo. Protože už si dokážou tu rojku představit, nebo ty business case líp, jo, ale tady ty možnosti nejsou tak veliké, jak máte jako v tom vašem celém M365 jako Copilotu. Tam je to jasný, že to přispívá k té efektivitě těch vývojářů, k úpravám chyb nebo k testování, k inovovacím experimentům. Tam toho už jako moc nevymyslíš. Prostě buď chceš, aby ty vývojáři byli efektivnější, levnější, nebo aby měli lepší znalosti, kvalitnější. Vymyslíš si, že chceš třeba, aby se zdokonalovali, jo, bylo méně chyb, to si dostavíš nějaký KPI, dokáže se je porovnat, dostat, ale jestli se tím ve finále změní, že lidi na HR budou s tím produktem víc spokojenější, jestli tam ten koplat bude mít nebo ne, už se bude těžko hůř jako měřit asi. Jo. Takže tam ten business case je jasný a rozchod je jednoduchý. Fakt, já říkal jsem už dneska taky, fričko otestovat, na měsíc se dá, ve finále firmy mají 2týdenní sprinty, takže na 2 sprinty to vystačí. Ale je to subskripce, takže se to dá koupit pro pár uživatelů na 2 na 3 měsíce, jak to zase pak zahodit. Jo. Takže ten case je jednoduchý a klidně si můžu říct jenom na jedno repo, na nějaký malý projekt si to rozjedeme a ostatní věci zatím zůstanou mimo. Takže tam to je asi dobrý. Okay. Co Honzo, u tvých projektů, jak je to s přípravou prostředí a co ten zákazník vlastně všechno by měl podstoupit, aby ten projekt s využitím umělé inteligence dobře dopadl? Já myslím, že tady za tu oblast Azure Cognitive Services už jsme o tom v principu mluvili, protože tam je nejdůležitější vytipovat ten vhodný use case, pro který to začít implementovat a pak si zaparkovat ty ostatní nápady někam do budoucna a co vždycky jako doporučuji, nezačít, jak říkáš ty, na tom poli honit všechny ty zajíce, protože pak nám odběhnou všichni. Takže soustředit se vždycky na tu konkrétní věc, kterou chci vyřešit, poučit se z toho, co jsme tam udělali správně, co tam šlo udělat líp a pak jít zase dál, ale nesnažit se vyřešit teďka pomocí umělé inteligence jako všechen dluh procesní, který mám v té firmě, jako najednou, protože tak to úplně nefunguje. A co bych možná vlastně jako řekl k tomu, jak
to identifikovat, ty vhodné scénáře pro to využití, tak pokud tam mám někde hodně repetitivní práce lidský, která prostě jako nemá třeba ty výsledky, které bych chtěl, někdo mi tam přepisuje z PDF-ek něco do systému, přepisuje to do Excelu, pak se to někam jako importuje, nebo předávám ty data nějakému dodavateli, tak to jsou přesně ty use casey, které se dají jako zautomatizovat a vylepšit a nebude mě to stát moc úsilí. Takové ty složité procesy, které často jako překračují hranice nějakých jako oddělení a budu tam potřebovat ještě nějakou jako přípravu z pohledu toho prostředí, že ty data mám uložené ještě někde na on-premu, kam se pro ně nedostanu, tak ty bych si nechal na později, protože určitě najdu jednodušší a rychlejší využití, které k tomu cíli povede rychlejší. Tak jo, díky za to. My jsme vydýchali veškerý jízdu ve studiu, takže já myslím, že je čas končit. Mám tady jednu krátkou poznámku pro všechny, kdo si myslí, že licence na libovolný Copilot nebo na AI jsou drahý. Nejsou, jsou levný, jsou neuvěřitelně levný oproti tomu, co ty produkty dokážou přinést. A je to tak, že buď je to licence pro vás, pokud ji vidíte jako levnou, tak je to licence pro vás, protože v tom dokážete využít tu hodnotu. A jestli si myslíte, že je to drahý, tak jste ještě nenašli ten způsob, jak to správně používat. Stavte se klidně na nějaký workshop, podívejte se na nějaký webinář, protože těch use caseů je opravdu halda. Díky moc, že jste doposlouchali nebo dokoukali až semka. Díky moc klukům za skvělou diskuzi a budu se těšit zase příště. Ahoj. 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 Čau, jaj. IT pro lidi. Technologický podcast společnosti KPCS.cz s Lukášem Radilem.